Ahoj, já jsem Makejta, dneska se usmíku, dneska tady máme opět čmoulinku a trošku jsem hrála za kamerou, abych měla vlastně u té šmoulinky 9. úroveň vědkyni, tak 8., tak jsem to nedohrála, nevadí. Tak to dohrám během 2 dílů. No jinak, myslím, že se tady nic nezměnilo. Se svojí Lenkou, tak postupuje hezky nahoru, kluci se učej a máme krásnou zimu. Ještě pár dní, taky budeme mít 4 dny, budeme mít ještě zimu. Máme ráno, samozřejmě nějak jsem to asi nechala urychlit a asi přes noc nespali, takže mají polovinu energie, nevadím. Ještě asi dám chvilku spinkat. Jinak už jsem si hezky zbalila k sobě. No jo, seš nesvá, protože sněží, vždyť je tam krásně. No. Teďka nevím, co jsem chtěla říct, nevadí. Ještě nechám chvíli. Jo, už jsem si zbalila ke svý šmoulince do inventáře samozřejmě ten... no, tu bránu, jak jsme měli tady. Nevím, někde tam prostě je. A jak jsem hrála, tak vždycky chtěla vytvořit jeden lektvar. Teďka nevím, jestli... Ne, zubnátor jsme už dělali, myslím, že to druhý, jakože abyste byli větší a potřebovala jsem furt banán. Už jsem si ho sklidila, teda doufám. Počkejte, citrón. Ha, 8 banánů, dobrý. Tak chvilku počkáme, než bude 10 hodin a půjdeme s ní do práce. Jasně, za očku jdu do škola. Ha, dobrý. Taleta, no jasně, jdem se s ní trošku socializovat. Taleta, ty ještě chrápej, protože s tebou budu pracovat, jo? Jo, a asi vám sem někam dám. Umřel nám pejsek. Jdeš do školy? Jdeš do školy, super. Umřel nám pejsek, takže mám tady, mám to natočený, takže vám sem hodím asi do rohu videjko z toho. Takže už mám jenom krásně 2 holčiny a už jsou obě 2 starý, takže... Mníci už nám zestárli. Nevadí. Už máme 1000 hezkou. Sdílím obrázek, se šmolinkou se probudíme. Jinak myslím, že se nic nestalo. Asi nic závažného bych řekla. Už vím, co se mi tady stalo. Lidi, s kterými jsem vlastně pracovala, tak vlastně se předělali na jiný místa, takže třeba z mý Václavky z jiných syníků, tak je najednou recepční, přitom předtím byla klasická vědkyně. A vylepšit satelitní anténu, tak jdem vylepšit. A vlastně mě nikdo neznal, takže jsem tady jako celkem na to koukala, jakože proč mě neznají, teď se spolu bavíme, jsme kamarádi, prej ne. Jo, se celka na mě vykvás namíchat sérum, jiskrná jízda, mám vůbec na to ty, jahoda, ježišamaria, my tady jahodníka ale máme, ne? Jahodník tady. Obra splašnou mysli sednout si, teďka to vylepšuju, chvilku musíme počkat, než to vylepším, aby jsme mohli dát další, ne kecám, to je přes tu pistolku. Dobře. Sednout si. No, sice všichni seděj, ale dáme jim znova, aby si sedli. A převléknout jako fakt. No tak teďka budeme všude chodit a aby si sedli, převlékli se. Nevadí. Kam se převlékneme na večírek? U týhletý se převlíknem do plavek. Fuj. Třeba to bude dobrý. A i tady převlíknem, aby jsme nikam nemuseli chodit tak daleko, že jo? A rovnou dám tu satelitní... Tudle? Na to jsme vylepšili kontakt. Pátrat po místních mimozemšťan. Myslím, že tohle to jsme vylepšili. Že jsme tady neměli. Což... já se teďka bojím, aby to tam nebylo, takže chvilku počkám, než tohle udělám. A pak to vlastně vám ukážu, co to vlastně dělá. Super, máme poslední 10 minut pracovat. Na raketě, už ji mám skoro udělanou, ne, jsme první části teprve. Zalít rostliny, jenže oni jsou všechny zalitý, to je trošku jako problém, takže bych tam něco zasadila. Mohli bychom, tady ještě ovládnem na úklid a něco bychom tam zasadili. Třeba ten banánovník, že jo, když ho mám tolik. Sice nechápu takový zvláštní, jak se tady jmenuje, jakoby
plantín místo banán, ale dobře, jo, to už bych jí mohla škrtnout. By tam dělala jinak celý den. Kam jsi šla? Jo, jsem si šla. Uklidit, vytvořit kolektivní mysl rodiny, jasně. Spokojené město, budeme všichni spokojení. Už jsme to zalili. Ty zalila všechny rostliny. Rostlinu, vždyť jsem jí zalila. Chápete to? Já ne. Vyhladovět simíka. Dobře, tak jdem vyhladovět. Počkat, ale já ještě nemám vylepšenou na vyhladovění. Nevadí. Tak si to vylepšíme, vydám bambitku a necháme ji vylepšit. Teda pokud můžu, doufám, že jo. Ve vylepšení ovládnutí. No nic, tak nic, tohle ten, to vyhladovět nějakého simíka bohužel mi nejde, nevadí, takže teďka už musím jenom čekat, pokud můžu zalít rostlinu a nebo mi vyrostou jahody, jedno z toho, uvidíme, co bude první. Tak prej ne, už jdem domů, nevadí, bohužel jahody já doma nemám, myslím, že, ale můžu se kouknout k ostatním simíkům, no to nějak vyřeším. Nevadí. Viděla jsem, že syn starší tak byl v kroužku a už je doma. Co tahle ta? Nesvá, je jí zima. Ta bych se možná dala. Ne, já ho tady mám. Nižší teplotu, vyšší teplotu. No tak budu trošku solit peníze, no, že jo, komu by to nevadilo. Ne. A jdu asi vařit. Sakra. Já normálně to nestíhám, jak s ní chodím. Dýňový čupy, nebo co to bylo? Jdem jí s ní sem, tenhle ten jde na záchod, potřebuje se i vykoupat, protože smrdí. Co starší syn, jo, ten potřebuje se chrápat. No tak když spát, jí nepůjdeš, budeš ohladu. Smůla. Kouknem na ty jahody, jestli někdo nemá, vypadá to, že ne. A proč jsem to dala synovi do toho, do inventáře, když jsem to chtěla dát jí? Nevadí. A já tady jahody myslím, že taky nemám. Tady mám takovou tu vinou révu, tady mám. No tam je trošku jako k ničemu, že? No nevadí, tak budem vařit. Fuj, nežer to. Podat k večeři třeba tohle. Ošklivý, ošklivý. No tohle taky vyhodím. To má ještě, jo, ona už to začala dělat a pak... Bože, to je jelito, to je hrozný. Z tohleto to se trošku tady na počítači, no jasně, ještě záchod si rozbila. Bože. Jo, a vtip s fanouškama musíme. Sice jsme šťastní teda, no dobře. Jdem hrát hry. No, už zase pes je špinavý, jak prasa. Bože. Někdo mi tady hrabe? Proč mi hrabeš u mého plotu? Proč mi hrabal u mého plotu? To nemá svůj smích? Nebo svoji zahradu? Bože. A, už máme třetí úroveň her. Super, už nehraj. Bych se vykoupat, najíst a půjdu spát. I, bože, klikám na špatné místo, nevadím. Už mě všichni chrápou. Ne, syn mi dělá úkoly. Tak si taky zahrajem hry. On je dělal, vážně dělal venku. Kdo dělá sakra? Venku, když sněží úkoly. Já ne. Dobře, já se synem budem se chvilku lehnout a počkáme na ráno a uvidíme, co budeme dělat opět v práci. Máme Vánoce a možná bych tam mohla dát zase vánoční stromek, co? Nebylo by to špatné. No. A tak jo, já teda tam půjdu, tohle odnesem, nějakou z nich budem dělat snídaní. A dáme si francouzský toast.
Tady to už je taky vzhůru a dáme tam vánoční stromek. A dáme tam ještě, jaký jsme nějaký neměli. Tohle jsme tam neměli. Teda myslím. Jestli jsme ho měli, pardon. A možná... ne, to stačí. Nebudem tam toho dávat tolik. Tohle odnesem, to už smrdí a tohle vyhodíme. Už tam budeš vstávat? No proto. Tak, máme krásné snídaně, takže se všichni hezky nasnídáme. Ať nejsme v ohladu. Ty už nepotřebuješ snídat, budeš v ohladu. A asi večer bychom pak udělali nějaký ten, to velkolepé jídlo, dárky se teda dávat nebudeme. Mohli bychom udělat nějakou výzdobu ještě. Dáme to pomocí svého syna. Vybrat sváteční, přehrabovat se, společně zpívat. Ne, dáme si vyzdobit jako svátek na Vánoce, ploty na střechy, vyzdobit strupní lišky. Střechu. A dáme tam... Máte i na Halloween srdíčka. Ne, dáme tam tohle. Že bysme to už měli, trošku mě to zajímá. Ještě jedna pat... ne. Jo, fakt to máme hezky udělaný. To vypadá hustě. Ještě tam dáme něco jiného. Pojď na záchod. Ještě synáček nám to tady udělá. Vybrat sváteční dekorace, vyzdobit základy. A dáme tam třeba tohle. Jo, ona je středa. Oni nechodí do práce. Proč nešla do práce? Proč děti nešly do školy? Prej ne? No, tak smůla. Tak aspoň ty mamky půjdou do práce. Zatím jsme udělali hezky dekoraci, pokecáme si s bráchou, že jo? Možná? Ne, začneme hrát, ať si zahraju chvilku. A počkáme, než nám holky přijdou z práce. Máme vyzdobený i ploty, vypadá to strašně hezky a duše škytky se vytrácí. Dobře, jdem si s ním pokecat. A vypadá to strašně hezky, hezky jakoby, takže si to možná... Možná bych to udělala i u jiné rodiny, tohleto. To vypadá fakt hezky. Jdem posílit se našima pejskama duchovní stránku a... Naše dcera, jsem chtěla říct, nám přišla z práce. Trochu mimo? Proč je trochu mimo? Do tebe závrat, Jelenka, nedokáže poslat, jestli se jí točí hlava nebo jestli celý svět. Tobě se něco stalo? Jí se něco stalo? Divný. Takhle většinou vypadají, když jsou udeřený tím bleskem. Večer uděláme velkolepé jídlo. A nebo je zaplatit účty 8000, sakra. Já jsem si udělala jinou rodinu, jako jen tak pro hraní. Tam jsem platila jenom nějakých 1500 a řekla jsem si, že to je strašně moc. Tak tohle ještě víc. Hrozný. Tady bychom ještě podělili se o vtip s fanoušky určo, protože máme hravou náladu, což je úplně nejlepší nápad, co můžete mít. Nebo nejlepší náladu takhle na tu, na ty sociální sítě. A už máme krásných 1603 fanoušků, což je super. Pomlu, ale jistě docházíme nahoru. Zvedáme to. Pozorodní nováček. Aha, my jsme se stali celebritou, což je super. A mohli bychom si tady dát získávání kontaktů. To dávám teďka všude. Nevím. Měla bych třeba ještě kreslit obrazy. Ne, zůstaneme jenom toho počítače. Ale budem furt dělat to stejný, ať se jí to trošku zvyšuje. Sice tady jak máme ještě dělat tu reklamu. Zkusíme to risknout, ale většinou vždycky přijdeme o ty uživatele jakoby dolů, takže to moc nedávám, ale tak pro jednou to přežiju. A pak najdou. Ztratili jste polovinu.
Jo, ztratil jsme 143 fanoušků, takže to fakt už dělat nebudeme, je to fakt takový, nevím, je to prostě na prd. Kde se mi vrátí vůbec teda ta mamina? My jsme tady mohli trochu uklidit. Dobrý, už jsme je získali zpátky. Ha, velkolepé jídlo, co budeme dělat? Krocana. A super, přišla nám a bohužel jí teda... A nepovýšili, ale tak teďka už to jde takový jakoby pomaly, což jsme mohli trošku, ne, nemůžeš se stavit, očekávat, tak nevadí. Budem pokračovat prostě pomalu, ale jistě dál. Už máme velkolepé jídlo, že má ona se s tím už srdcá hodinu. Dobrý, ne, ještě to nemám, dobře. Stále nic, ale máme tady dědu. Čekala bych, že bude třeba šedivej nebo takhle, protože to tak většinou bývá, ne? No, nevadí. Co mi nabídneš? Jsi představila, super. Chcem ti dát dárek. Nebudem ti nic dávat. Ne, ale zeptáme se tohohle s tímhletím klukem. Mě dneska strašně svědí nos a je to příšerný. Co chci mňoumat? Je to strašně nepříjemné. A my svoláme svat k velkolepému jídlu a ty nechrápej. Super, jdem se napapat. Dostal bludičku váši dárek, dal si Míkovi Matěj dárek. Najděte buď v intaři, nebo co jsem dostala, bludičku? A to je co jako? Jo, Matěj. No a já si myslím, že tady bych to asi ukončila. Protože máme krásné Vánoce za sebou a zítra bychom to rozdělili nebo v dalším díle bychom šli zpátky do práce a půjdu i s ním. Teda myslím si, že jde do práce, nevadí. A pokusíme se vlastně, ok, všichni dostali bludičku, no to je jedno. Uvidíme se dalšího dílu a příště se pokusíme teda dosáhnout do té další úrovně práce. A to bylo vlastně celým cílem asi zase opět. Já vím, furt je to práce, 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 ale když něco chceme, potřebujeme mít 10. úroveň. Takže mějte se krásně, uvidíme se u dalších simíků, takže čus!